A teď konečně se dostane na příspěvky či otázky z pléna, takže tímto otevírám prostor a kdokoliv máte otázku nebo příspěvek, poprosím jenom, abyste se úvodem představili a potom se pokoušeli formulovat to, co máte na srdci a potažmo na jazyku co nejstručněji, tak aby se dostalo na všechny. Takže prosím, kdo se přihlásí, má slovo, tak tady pan pleně modré košily. Takže ještě jednou, jde. Já mám dotaz spíš konkrétní na vás, asi bych začal. Vy jste na tom prvním nebo druhém slajdu tam uvádíte, jako, a vy tím podporujete jakousi celkovou vaši intenci celého toho příspěvku, procentuální podíl práce žen na starost o stárnoucí rodiče. Že? A tam se mi to nezdá, a to je tady je můj metodologický dotaz, jestli jste započítala do této statistiky jednak všeobecně známé mnohem kratší dožití mužů, zhruba o 10 let, to je. Dále, jestli jste započítala do těchto procent, která jste tady prezentovala, jistě mnohem delší produktivní věk mužů než žen, to nedávno ještě i formálně stanovený ze zákona. A pak samozřejmě reálný produktivní, nejenom zákonní, ale reálný produktivní život muže a ženy. Jinými slovy, procento nezaměstnaných žen, řekněme po 50, 55, na rozdíl od mužů. A pak samozřejmě, jestli jste do toho taky započítala všeobecně známou příjmovou nerovnost. Čili pokud bychom toto všechno měli jak si započítat, je otázka, jestli by ta vaše statistika vyšla takto, jak jste ji prezentovala, vytrženou z kontextu, jako jistou formu neadekvátní nebo nerovné zátěže žen touto starostí o stárnoucí rodiče. A ještě další, jestli jste do toho započítala statistiku, jaký je věkový rozdíl, totiž průměrný, mezi mužem a ženou, jo? Mezi manželi v České republice. Protože z toho samozřejmě vyplývá, že pokud je ten průměr třeba 5 let nebo i větší, tak o těch 5 let mají jaksi ti muži ty svoje jaksi rodiče starší. Jinými slovy, dřív umírají. Takže pokud, jestli jste tyto všechny důležité aspekty započítala do této statistiky. Já úplně na začátek musím říct, že tady to číslo, co tam bylo nějakých těch 75%, že jsou tím primárním pečovatelem o staré lidi, že jsou to ženy, tak jsem ho nepočítala já. A abych pravdu řekla, tak je to jen takové hrubé nahození té proporce, kolik jakoby té péče o staré lidi vykonají ženy nebo muži. Tyhle ty čísla se vlastně jako téměř nejsou. Jsou nějaká čísla třeba o tom, kolik jakoby práce vykonají ženy při péči o malé děti, ale o staré lidi jako zatím to téma prostě jako ani v celé Evropě není nějak zásadní. Takže tohle je nějaký, těch 75% to byl nějaký prostě evropský výzkum velký, který já jsem rozhodně se na něm nějak nepodílela, je to prostě nějaký jako velký evropský výzkum a je to jenom odhad, protože prostě tahle ta čísla zatím nejsou, i když do budoucna se pravděpodobně budou čím dál tím víc sbírat, protože to stárnutí populace je prostě čím dál tím významnější. Takže vlastně nemůžu jakoby na tu vaši otázku odpovědět, nicméně jak jste se ptala vlastně na to, jak vlastně souvisí platové rozdíly tady s tou péčí, tak samozřejmě spolu mezi jako platový rozdíl mezi ženami a muži, tak samozřejmě spolu souvisí jako velice jednoznačně.
ale nemůžeme říct, jako, co je to slepice a co je to vejce v tuhle chvíli, protože když se podíváte třeba na nějaké statistiky nezaměstnanosti žen a mužů, tak kolem 30. roku, 35. roku za Českou republiku, vlastně ženy, které mají malé děti, tak mají asi o 40% podmů, nebo ještě víc, jakoby větší nezaměstnanost než ženy, které děti nemají, a než muži, ať ty děti mají nebo nemají. A teď je otázka, jako, jsou teda ty ženy jakoby víc nezaměstnaný, a dá se předpokládat, že tam je nějaká diskriminace na trhu práce, jsou teda nezaměstnaný proto, že jako jsou v tom věku, kdy ty děti mají a opravdu ty děti mají, nebo je to prostě obrácení, jakože jako takhle, je to znevýhodnění, spíš jakoby vychází z té péče, se rozhodnou, že prostě do práce nepůjdou, nebo že prostě nechtějí, a nebo naopak, jako je to vychází z té situace, že prostě ten trh práce jakoby ty ženy nějakým způsobem nechce jakoby přijmout nebo prostě diskriminuje a tak dále. Ale teď jsem teda odpočila, chtěla jsem se vrátit k tomu, k těm platovým rozdílům. Já mám takový jeden konkrétní případ. Mí kamarádi teď mají čerstvě mimino a když se rozhodovali o tom, kdo z nich půjde na tu rodičovskou dovolenou, tak ačkoliv vlastně jakoby nějaké pečovatelské sklony má spíš ten muž, tak s tím dítětem nakonec zůstala doma ta žena, protože prostě má asi jako o čtvrtinu nebo i víc menší plat, takže vlastně ten výpadek toho platu kvůli té péči by byl prostě mnohem markantní, kdyby na tu rodičovskou dovolenou šel ten muž. Takže samozřejmě prostě ty nerovnosti v těch platech souvisí s tou péčí a naopak ta péče prostě dál podporuje ty nerovné platy. To prostě koloběh. Doplňující dotaz. Samozřejmě pokud by byla nějaká analýza, mám-li rozumět té vaší tezi, jenom na vzorku párů, které, kdy oba ty páry mají, řekněme, ať už srovnatelný příjem, nebo jsou oba ty páry jsou vlastně zaměstnané, a tam by se měřilo ta míra té nekomodizované domácí práce a ta její distribuce. Taková statistika by byla významná pro to, abychom si dokázali udělat obrázek o míře síly toho sociálního konstruktu, že teda se ta práce jakoby tohoto typu víc jako nakládá a převaluje jakoby na jednu stranu toho genderového vztahu, čili na tu stranu předpokládám těch žen. Jo? A to je jenom dotaz. A předpokládám, že taková analýza bude existovat. No, jestli to dobře chápu, tak vlastně je taková, jestli dobře chápu tu připomínku, tak je nějaká taková analýza, kolikrát ta neplacené práce vykoná kdo, jak už jsem to tam zmiňovala, a je to právě i v kontextu ekonomické aktivity a neaktivity. Počítalo se to, dělal to právě sociologický ústav, počítalo se to, jak jakoby obecně ženy muži, což bylo to číslo, co jsem zmiňovala, tak i právě ekonomicky neaktivní muži, ekonomicky neaktivní ženy, ekonomicky aktivní muži, ekonomicky aktivní ženy. Samozřejmě u těch ekonomicky neaktivních žen potom to číslo je mnohem vyšší, to je nějakých prostě 60 hodin týdně, třeba když to těch mužů je to třeba 20 hodin týdně, tam jakoby ten podíl se zvyšuje, takže jako jo, třeba tady na to ty čísla jsou, pokud byste se na to chtěl podívat, tak právě Gender Studies, myslím, před rokem nebo dvěma vydal takovou publikaci, která se jmenuje Pečuj a vypečeme tě. A je to právě o neplacené práci nebo péči, která prostě se poskytuje v České republice, takže tam jsou docela zajímavý data taky. Zajímala by mě praktická otázka družstev v dnešní situaci, o jakou legislativu se družstva, potažmo založení družstev, může opřít. Hádám, že to bude nový občanský zákoník, jestli vůbec o nějakou. A z druhé strany, jaké možnosti má stát, kdyby chtěl cíleně podporovat prostě družstva jako kolektivní orgán, řekněme vlastnictví,
jako možnost má, aniž by byl nařčen za současné situace, že preferuje na trhu jednoho hráče a úkor druhého hráče, aby vyhnul se případným arbitrážím většího kapitálu a podobně. Tak samozřejmě i družstva byla zasažena tím občanským zákonníkem. My právě tady jsme teď dopracovávali tu analýzu, která se dívá na vývoj právního postavení družstev. Pokud mám informace z Dačru, tak ti byli poměrně uspokojeni, i když u nás, řekněme, ta celková definice družstev je podle mého názoru neuspokojivá, protože se stále jakoby zohledňuje buď ten aspekt čistě ekonomický, anebo jsou zase družstva prostě chápána v tom velmi úzce vymezeném sociálním směru, to znamená třeba družstva invalidní a podobně, no? To znamená, že jakoby jsou zase úplně vyčleněná z té ekonomické aktivity a není prostě chápáno to, že jsou to i to, protože mohou být a mohou být obojí. Takže jedna z těch věcí, která nás teď čeká, je samozřejmě analýza toho, nejenom jak si co je v tom občanském zákoníku, ale hlavně těch praktických dopadů, které teda v současné době třeba i vyžadují to, aby družstva pozměnila stanovy v souladu s těmi novými předpisy. To znamená, toto vyhodnocení přijde vlastně až poté, co se tak stane, protože myslím, že musí být do konce června, takže už to nebude dlouho trvat. V některých ohledech to ten vznik družstev usnadňuje, nicméně ten problém není jenom právní, on je také právě ta otázka, řekněme, toho takzvaného družstevního image, což už jsem tady minimálně zmiňovala, ale je to také otázka finanční, a to možná dokonce dominantně, protože družstva nutně předpokládají, že jsou schopná jakoby se jinak samofinancovat, to je samozřejmě otázka těch družstevních vkladů. A plus je tu, to družstevnictví je potřeba chápat v komplexnosti. To znamená, je velmi obtížné rozvíjet družstva de facto podle družstevních principů v situaci, kdy nemáte zajištěno družstevní financování. A to je jeden z největších problémů u nás, že vlastně ta struktura toho družstevního financování u nás cíleně decimována. V 90. letech nejprve tím, že ta regulace de facto vůbec neexistovala. A následně tím, že teda dneska je velká snaha úplně ty družstevní finanční základy vlastně zničit a nutit, aby se tyhle ty subjekty přeorientovaly, dostaly plnohodnotně bankami, jaký pár na nich byla uplatňována tady ta regulace, která se dělá na banky. Zase na praktický příklad, protože Nadia Johannesová je člověk, který se nesmířuje jinak s tím, že něco nejde, takže se snaží od minulého roku, řekněme, kreativně obejít českou legislativu a vytvořit finanční etické družstvo. Už to má i název, má to stanovení, jmenuje se to Etikon. A jak jsem v té skupině, nejsem nějak zvlášť aktivní, jsou samozřejmě jaksi lidé, kteří by mohli zmínit mnohem víc. Nicméně, že ty strany byly vlastně napsány velmi obezřetně, tak i tak prostě bylo konstatováno, že to pořád připomíná úvěrové družstvo, až tím pár by to spadalo pod regulaci České národní banky a bylo to prostě zahrazení okamžitě. To znamená, že jeden z těch největších problémů, který brání rozvoji družstev, jinak samozřejmě ta otázka toho jejich nepochopení, absolutního nedostatku politické podpory z té levé strany spektra, ale hlavně to, že prostě to nefunguje ta finanční obsluha. Jo? A když tohle to nemáte se jak dostat k těm zdrojům, tak ta družstva jsou většinou u klasických bank dost nevýhodněná, protože jsou považována za příliš demokratické a tím pádem nespolehlivé v tom kapitalistickém smyslu podniky. A samozřejmě úplně jak se dívají na družstva, úplně jak se dívají na SRčko. To znamená, některá ty družstva potom třeba měla tendenci, nebo prostě třeba měla inspiraci v tom, co bylo ve Slušovicích, to znamená nějaká mitropolitiková matka, prostě obejít tohleto, no? Nevím, do jaký míry teda je to řešení. Nicméně to, co by enormně pomohlo, by byla úprava, která jedna staví kapeličky tam, kde mají být, to znamená na podporu lokálních, místních, solidárních, ideálních družstevních projektů. Znamená dostat je tam, kde prostě od toho 19. století byly. Včetně toho, aby i Česká národní banka pozměnila svůj postoj, který je, a já se s ním obeznámila, měla jsem tam několik konzultací, který je nesmírně restriktivní vůči tomu, o čem hovořila, to znamená vůči lokálním měnám a dalším. Prostě, jo. Ten postup je restriktivně nenávistný, bych řekla.
A jo, prostě oni jsou připraveni zaříznout cokoliv, co bude vypučovat z toho jakoby daného rádce. Minimálně ty lidi, kteří tam dneska jsou a víme, kdo je tam dosadil. To znamená, tohle je opravdu to je veliký problém. Co by pomohlo právně, určitě nejenom mít to prostě jako politickou agendu, to znamená mít to, to se snažíme, prostě být to politickým tématem, o kterém se hovoří, myslím, že nedávno na odborech, když se volil nový předseda, mám pocit, nějaké takovéhle myšlenky padly, tam byl třeba ten ESO, ten všechny americký systém, ale dobře, je to nějaký prostě krok tímto směrem, když asi řekněme úplně ideální, ale tak dobře, jako inspirace bezesporu, zajímavé diskuzi, prostě aby se to stalo politickým tématem. A včetně tedy těch řekněme pozitivních příkladů, teda, což se samozřejmě s krovnými silami snažíme, ale nemůžeme se porovnávat s aktivitami prostě nějakých politických subjektů, který mají úplně jiný mediální přístup než my. A druhá věc je dostat do českého, zase spíš politického prostředí, protože to vyžaduje legislativní úpravy, právě ten návrh toho Evropského parlamentu, který respektive lobovat za něj jak na té úrovni celoevropské, tak na té úrovni národní. Na to, co vlastně už je jakoby navrženo, se způsobem propracováno a aplikovat teda v jednotlivých národních zemích. Jo. To bych považovala za další věc, která by mohla být velmi úspěšná. Ale spoustu jakoby, těch problémů jsme si zaviděli sami. Jo, jako v podstatě věcí se dá napravit i z té úrovně národní, když samozřejmě, pokud by to byla na celoevropská tíma. Když už tady byla ta řeč o tom občanském zákoníku, tak ještě tedy, že jsme mluvili o těch družstev a potom jsou vlastně ty soukromé společnosti, ale je vidět, že vlastně tyhle obě dvě formy jsou do určité míry nedostatečné právě, když se musí obhospodařovat nějaký statek, vlastně ten statek, který třeba přitomí na velkém území, typicky voda. Voda prostě, a vidíme v Evropě, že vlastně jsou dva takové přístupy. V roce 2010, to asi podobně téměř víte, tak pařížská radnice se vlastně, jako, vlastně vykoupila zpět vodu od Veolii, postavila společnost Eau de Paris. A teda je normálně obchodní společností, tam akorát, že ten problém je, že prostě to správní rady tam poslali prostě jako, že opatření, jako harcovníky, jako občas, když tam občas jako vezmou teda nějakého toho uživatele, nebo prostě toho ekologa, ale vlastně po výhře v referendu proti privatizaci vody v roce 2011 v Itálii bylo ustanoveno celá řada podniků a tady právě jako hledala tady tuhle jako novou právní subjektivitu. Kdy na té governance toho podniku, který vlastně má, tady můj svěřen, tady tenhle statek, se podílí právě jako široké pestří, celá řada prostě aktérů od právě politické reprezentace, teda jako jasná, že tam musí být ekologové, ale to, na co se jako znovu jako oni tam narazili, je, jak právě definovat tady tuhle společnost. Jo, protože to je, může to být obchodní společnost, protože tam musí tvořit zisk, to je prostě jako, to je jako, když se řekneme tak čest, tak čest prostě, když je kotlána na burze, prostě nemůže vymahat peníze, protože jako jsou minoritní akcionáři, řeknou, tak to je prostě, oni nás musí chránit, i když tam má většinu, to je stát. A jsou, takže ta právní forma prostě je strašně svazující a vedle prostě těch soukromých a společností a těch družství ještě by bylo potřeba vymezit v občanském zákoníku a pravděpodobně nějaké třeba evropské úrovni, nějaký třetí formu podniku, která vlastně jako, ta musí být jiná než tady tyhle jako formy, které historicky známe. Tak, jsou tady další otázky. Tak Michal Čekal, byl první. Já jsem se chtěl vlastně kudy zeptat na ten rozpor mezi multitudou a lidem, protože mi přijde, že možná jako se nadšení z toho, že se prostě z indignáru vyvinula byť jako radikální strana, která se dostala do Evropského parlamentu, pokud dobře refukuje ten regionální základ, tak to taky může skončit hodně rychle deziluzí a okromit to, co španělský hnutí nebo i to řeckou Syrizu celkem jako na dlouho, pokud jako ty lidi, kteří se tam navolili s klavou, což se bojím, že se brzo stane. A jestli teda není revolučnější právě ten koncept té multitudy a držení toho těch lokálních kaus a tak.
No, jako, já neříkám, že teďka, že podémosposti jsou, jsou nějaký konceptem, který sám o sobě je největší dár, jakože hnutí společné mají tady tuhle charakteristiku, že poněkud začínají a tvoří vlastně trošku za popodu vlastně své vědomí, své praxe. Podemos má ten problém, že právě má tu regionální základní, která je strašně, tam vlastně, to jsou ty jeho nohy, to je ta jeho schopnost překonat prostě to, že si můžou zaplatit prostě kolikovou milionovou kampaň v eurech jako ustanovené strany. Ale současně je tam potom teď, že tím zvolením ten úspěch vlastně vytvoří takový, by se dalo říct, téměř direktorium lidu právě. Není to jenom určitě jako ten nejvýtělejší lider Iglesias, ale vlastně těch ostatních čtyři jeho kolegy a kolegy, kteří byli zvoleni do Evropského parlamentu. Já jsem se snažil poukázat na tom příspěvku, že multituda a lid jsou dva odlišní způsoby subjektivizace, ale také prostě té politické transformace. Protože v momentě, kdy to hnutí je konfrontováno s tím, že a to netřeba jenom na národní, ale třeba i na obecní úrovni. Potřebuje získat moc, protože aby třeba polevil prostě tlak vůči skvoterům, aby polevil tlak vůči privatizacím, který, jo, protože my vlastně máme společného, se vždycky právě závisle na mobilizaci politických sil, politických institucí v těchto případech. Tak určitě ta populistická strategie, kterou mluví Laclau, jednostná. No. A tam samozřejmě ten základní spor je vždycky tam, že prostě že Laclau tam má tu figuru toho lídera. Ale těch populistických alternativních hnutí vlastně v té Evropě v té krizi prostě vyrostlo několik. A často se vlastně téměř bez zbytku se formovali kolem nějakého lídera. No, může to být Tsipras, může to být Iglesias, může to být Grillo v Itálii. Ale způsoby toho lídrství jsou naprosto odlišní. Grillo je vlastníkem svého hnutí a Tsipras je víceméně předsedou politické strany. No, mají tam úplně jiné orgány prostě demokratické deliberace. Takže to, že je tady přítomný ten prvek, který v tom volebním plánu dokáže přesáhnout tu téměř proliferaci jednotlivostí k té multitudy, tak je naprosto zásadní právě na tomto poli politické transformace. Ale je důležité prostě, aby ten stát mezi těmihle dvěma prvky zůstal otevřený, aby se neuzrpovali, protože jsme viděli, že to je celá historie 20. století, kdy prostě jako direktorium lidu, kdy prostě ustanovaná strana, teďka vůči své základní se začne uzrpovat moc. To už říkají přechodně, protože... Ale potom tyto struktury se petrifikují a ničí vlastně tu schopnost autonomní instituce prostě té multitudy. To prostě nemůže. No, prostě jako těžko prostě nějaký prostě jako pár zasvěcený ekonom prostě vymyslí novou praktiku prostě jako řízení ekonomie. No, ta prostě jako, nebo tento ekonomický jako model, že ho narýsují nějací expert. Ta pravděpodobně vzejde právě z toho dlouhého pochodu, který bude určitě plný pokusů a omylů. Tak pokud na tom nikdo nechce reagovat, tak je prostě pro další otázky. Příspěvky, jo, tamhle vzadu. Teďka týdenní občanské právo, mě zaujala ta myšlenka té symbolické revoluce, jako novinář pracuji si symboly asi 20 let, takže bych byl rád, kdyby ta symbolická revoluce už nějak začala, ale klíčem k tomu... Tak já ta je permanentní, to je jasný, záleží na nás, jak můžeme vidět, ale klíčem symbolu kapitalismu jsou prostě ty peníze, dolar, euro, koruna, tyhle ty věci. A na to vlastně dojela v podstatě komuna, ta Říská, že tam měli všechno už společenský, měli tam delegáty v těch sekcích, kteří zastupovali ty veřejné zájmy, takže politicky to bylo dobře ošetřené, ale právě bohužel ekonomicky to zklamalo, protože si nedovedli představit, že by si měli vyměňovat věci jinak než za ty peníze. Že? V té době byly ještě kovový,
dolarů už nás zbavil, nějaký malý zlatu a podobně, ale pořád ještě ty peníze jsou takovou fikcí. Takže jestli by se dalo uvažovat, že existuje spousta projektů nejenom na ty lokální měny, které se samozřejmě Česká národní banka jako hegemon, jako centralista brání, protože by přišli o svůj biznis, ale že by se dalo dělat i jiný nástrojnosti, třeba rozpracování teorie těch pracovních kreditů, moje oblíbená, ta 6 hodin práce, 360 kreditů, společenský uznaná práce, takže u dítě samozřejmě, takže dostanete matka ty kredity a můžete si to nakupovat v stejné hodnotě práce. Takže jestli bychom se mohli zaměřit třeba v tom euroazijském regionu i na to, že to tu zklamalo, to znamená ty peníze, aby jsme je přetvořili tak, aby sloužily těm lidem. Jestli existují nějaké projekty, třeba Ilona na to pracuje, další lidi, takže aby jsme spojili síly, protože aby jsme nevymýšleli, tady to bych vypadá, že my jsme už vymýšlené, že? Třeba tajem, spousta projektů existuje, akorát, že my o nich nevíme. Tak, ten příspěvek, děkujeme, který se týká nějakým způsobem možná všech panelistů, takže kdo chce začít? Tak, abych to mohl na... Tak jako se ho podle mě, jako v tomto ohledu, když se mluví o peníze, o penězích a o hodnotě, ne, tak je zajímavá tato zkušenost právě, která je hodně silná v zemích, v evropských zemích, kde právě dolehla krize, vysoká nezaměstnanost. A když vznikají různé banky času nebo směry, které se právě který nejsou vártový v tom smyslu, že by někdo vyměnil něco za něco. Ale že tam je nějaký ten společný prvek, nějaký ty peníze, ten zprostředkovatel, který dokáže abstrahovat ty konkrétní vlastnosti prostě té služby nebo toho statku do nějakého oběživa a který potom který mají tady tuto schopnost a díky této schopnosti se koordinuje prostě směna. A to je zajímavé v tom smyslu. Když se to znovu vrací k tomu, jak redefinovat hodnotu. No? Je docela logické, že vlastně tady ta věc vznikla prostě v zemích krize. Protože tam mají spoustu, jo, ta tvořivá síla té multitudy těch lidí, no, prostě, ta není zastavená tím, že prostě jako nikdo nemá v práci, že nikdo nevezme do práce. Takhle tady prostě jiné způsoby, jak zužitkovat ty své vědomosti, když hlavně jsou tu mladí lidé, teď třeba vystudovali nějaké školy, teď jdou prostě mimo ten observovaný rámec těch komunikovaných vztahů, který jim prostě teď neodpovídá. No, teď nemůžou čekat na to, že prostě tady nějaká vláda myslí prostě jako programy zaměstnanosti, které prostě nefungují. Takže tohle jsou, a ukazuje to znovu, jo. A tam ta hodnota té práce, těch jako služeb, je tvořená vztahově. Jo, může se tam prostě reflektovat právě, že ženy jsou znevýhodněné ve společnosti. Je to těchto experimentech podle mě, protože ještě se jedná stále o experimenty, tak jako jsou velice podnikné potřeba, že znovu nás vrací k tomu, jak uvažovat o hodnotě práce. Takže já věřím, že prostě tady tyhle zkušenosti, které jsou právě, teď jsou praxí, ale i akumulací prostě vědomostí, prostě dokážou vytvořit nějaké nové způsoby směny a ekonomického partnerství, které by právě šly za tu hranici, kterou sleduje kapitalistické peníze a kapitalistický způsob finanční trhu a něčemu úplně nové. Tak Jolna Šulíková bude reagovat. Samozřejmě zmínil ty alternativy, které existují a z krizí se silně rozvíjejí, jak jsou to časové války, lokální měny nebo LED systémy, na které už dneska máme speciální počítačové programy, které musíme evidovat v roce samozřejmě. Co se týče těch, řekněme, větších iniciativ, které si míří přímo na ty centrální banky, tak asi nejzajímavější je Německo, Rakouska, Švýcarská iniciativa Vogels, nebo plnohodnotné peníze Vogels iniciativa. A tam se skutečně jde k jádru, to znamená, tam se kritizuje způsob, jakým dneska peníze vznikají, to znamená, jak funguje centrální banka a především to, že teda většina peněz, nebo toho, čemu říkáme, obchopu definovat peníze je docela problém, jako už dneska, ale toho, čemu říkáme obecně peníze, že tedy většina z toho má samozřejmě podobu bezhotovostní,
a není tvořena centrální bankou, ale komerčními bankami v tom multiplikačním procesu. A právě tahle ta iniciativa teda se nevrací k tomu nějakým zlatý standardy a podobný nesmysly deflační prostě z 19. století. Ale snaží se o to, aby centrální banka obnovila plnou moc nad tvorbou peněz. To znamená, aby peníze byly tvořeny jedině a výlučně centrální autoritou, aby nemohly podléhat multiplikačnímu procesu v komerčních bankách a zároveň samozřejmě s tím ruku v ruce samozřejmě to, aby centrální banky nebyly takzvaně nezávislé, jak se říká dneska, to je vůbec úžasný, bylo toho slova nezávislost. To znamená nezávislost od občanů a jejich preferencí, jako jo, abychom to chápali správně. A pak závislost od jistých soukromých zájmů a skupin, že jo, třeba Goldman Sachs. Takže aby prostě tahleta jejich zdánlivá nezávislost samozřejmě byla uznána jako nesmyslná, byly plně teda včleněny i do politické zodpovědnosti a včetně tedy toho, jakým způsobem ty peníze vlastně budou emitovány na tedy přes státní rozpočet, to znamená přes ty veřejné výdaje. Tohle iniciativa je zajímavá hlavně tím, že vychází ze zemí, které mají silné finanční zázemí, což je to Švýcarsko, a zároveň teda silnou tradici referenda, včetně toho Německa, které samozřejmě má jako i v rámci teda té Evropy úplně jiný hlas, než kdybychom k něčím nekomu nepřišli my, to je prostě jakoby realita. Takže už z tohohle důvodu mám pocit, že to je hodně zajímavý návrh. Jestli se z toho něco bude realizovat nebo ne, v dohledné době asi těžko říct. Nicméně těch alternativních peněžních teorií začíná vznikat obrovské množství. Ve Spojených státech je oblíbená teorie Modern Monetary Theory, a to přímo prostě říká, že stát musí přijmout roli toho prostě věřitele poslední instance a vlastně pomáhat pomocí teda kontroly vzniku peněz nebo emise peněz tomu, aby ta ekonomika jaksi byla na svém potenciálu, což je taková jakoby kvazi alternativa, ale každopádně hodně se prostě mění pohled na to, co má dělat centrální banka, co má dělat stát, co jsou peníze, kdo by je měl kontrolovat a jak. Jo, to je aspoň pozitivní, že takové ty názory striktně neoliberální přece jenom už zažívají jako aspoň menší střední otřesy a aspoň se diskutuje o nějakých jiných přístupech k tomu, co jsou peníze a jakým způsobem se vytvářejí a jakým způsobem teda potom následně působí i v té ekonomice. Tak, další otázky nebo příspěvky? Tak tady ještě jednou máš Matador. Dobré slovo smyslu. Já bych teda s dovolením, mě mrzí hrozně, že nebyla debata k tomu dopolednímu panelu a se účastníky, ale já bych navázal na jednu myšlenku, která tady zazněla, že vlastně není pořádná regulace té oblasti commons, že teda je velmi precizní regulace toho soukromého vlastnictví. A jakkoliv my jsme teda úplně neprecizovali, sice ráno jsme slyšeli takovou jako historickou genezi, ale neprecizovali jsme úplně přesně ten pojem sdílených statků nebo vůbec toho veřejně sdíleného, nebo jak to nazvat, toho společného. Protože my jsme se vlastně ani nezabývali do hloubky tím pojmem vlastnictví totiž. Jo, my jsme se zabývali tím obecným, sdíleným, ale ne tím pojmem vlastnictví. A v té politické filozofii, dejme tomu toho Locka, máme teda, tam začíná ta debata, co to vlastnictví je nebo jak vzniká. A potom v tom právu, dejme tomu, už máme to vlastnictví nějak uchopeno, jak známo, že, jo, že teda základní dvě funkce toho práva jsou teda právo s ním nakládat, s tím vlastnictvím, výhradní tedy právo. To znamená ho prodávat, anebo teda ho užívat. A teď jsme u toho pojmu užívání, čili výhradně ho užívat. Jak to teda potom je, a stejný problém vidíme u internetu, u Creative Commons, jo, já jsem z oblasti teda toho duševního vlastnictví, kde vlastně nemáme žádné regulace a velice složitě se ty iniciativy, jakoby, které by měly regulovat to společné a vůbec jak k tomu přistoupit, jako legislativně, jo, tak tam vidím takové jakoby
takové rozpaky, jo? Vlastně neví, byly jakési pokusy regulovat internet ve Francii, ale víceméně moc v tom jako se neděje, nebo poměrně málo. Nicméně, ten koncept toho vlastnictví, toho výhradního, jak ho známe z toho soukromého pojmu vlastnictví, tak ten je rozvíjen a tomu rozumíme. A vedle teda té tradiční oblasti patentů a tak dále jsou i jiné, o kterých se diskutuje. Jo? Tady zazněla otázka těch indigenous, jo? Těch domorodých obyvatel a jejich znalostí, že teda soukromé korporace jako jim berou ty jejich znalosti a snaží si je uzurpovat jako pro sebe. Ale my nemáme teď ještě přesný pojem o tom, v jakém objemu se to děje, nebo otázka genetických zdrojů se řeší. Jo, že by platili ty korporace těm státům, pokud by ty korporace přiznaly, odkud ty genetické zdroje vzaly. Vlastně. Ale já jsem vůči tomu poměrně skeptický, že by to jako fungovalo. Ale na druhou stranu se mi zdá, a tady to nebylo jako vysvětleno, a to by mě zajímalo, jak dalece jste se tím zabývali, z hlediska té regulace, jo, právní regulace. Jak je významná pro ten rozvoj a jakousi, já bych řekl, udržitelnost toho sdíleného, nebo těch sdílených statků, nebo vůbec toho sdíleného jako takového, toho společného, i aby nedocházelo k těm fenoménům toho vyvlastňování. Protože ten tlak tady teda určitý je, ale zase na druhou stranu, to není černobílé. Já bych uvedl jiný příklad z oblasti duševního vlastnictví, tedy průmyslového vlastnictví. To jsou takzvané zeměpisná označení původu, jestli jste to slyšeli. To je forma nevýhradního vlastnictví, ale má ten efekt jako v tom soukromém pojmu vlastnictví té zápovědi. To znamená, že ona znemožňuje jiným neoprávněným uživatelům užívat to zeměpisné označení. Typicky to jsou třeba karlovarské oplatky. Když získáte ten certifikát, že máte právo být tím zeměpisným označením té potraviny, která je lokální, má specificky lokální kvality, ať už kvality jako objektivní, anebo svým věhlasem je známá, spojená s určitým regionem, tak jakýkoliv subjekt, který v té dané lokalitě to chce vyrábět, a nemusí to být jenom potraviny, už se uvažuje o dalších i věcech, jako jsou třeba koberce nebo nějaké lokální věci, lokální výroby, tak má právo to vyrábět. Ale kdyby někdo to chtěl jako vyrábět třeba na celostátní nebo mezinárodní úrovni, tak nemůže. Tam je ta zápověď a ti výrobci jsou chráněni. Vlastně je to sdružení výrobců, které si požádá o to zeměpisné označení, aby bylo registrováno. No. Tak mě by zajímal ten váš názor na význam té regulace. Právě. Kdo z vás se toho ujme jako první? Tak určitě instituce společného je vlastně jako hlavní doménou. Jsou, dalo by se říct, vlastně tři právě tady tyhle jako pravidla. Jsou to práva užití. To je jasné. Je to právě a jsou to vlastně jako zajištění, jako institucionální zajištění produkce a reprodukce těch daných stavů sdílených. Tak, aby prostě nebyly nadměrně spotřebovány, anebo současně, aby se tam neuplatnily nějaké privátní zájmy, které by vedly jejich zničení. Myslím si, že ta tvorba vlastně těch alternativních institucí, které tyhle hnutí jako vytváří, je dost pestrá. Vlastně máme tady ty licence, že copyleftový
které vlastně jakoby určují, jakým způsobem lze s tímto, právě s tím, co se nazývá jako společný statek, protože společné je sociální praktikou, tak určují jeho nevlastnictví v tomto případě a možnost použití za určitých podmínek, citacem a tak dále. Ale potom máme tady ten problém, že jsou tady právě ty statky, které by se dalo říct, jako je krajina, jako je voda. A tam vlastně z hlediska právního je snaha garantovat přístup jako právo, ale současně jeho regulovat, aby nebylo nadužívané. Jsou to ale jako samozřejmě jsou to ještě jako kdyby debaty dost plenkách, protože to hnutí se, celá řada těch hnutí společného se právě jako kdyby zajímá nebo se zaměřuje na tu, jako i na tu imateriální sféru, která svým způsobem těma ustanovení těch pravidel způsobu užití, produkce a reprodukce má vlastně určité specifikum vůči vodě, krajině anebo nerostnému bohatství. Ale myslím, že tato produkce těchto jako institucí společného je jako naprosto zásadní doménou, naprosto zásadní doménou této politické aktivity. A často ta samotná hnutí právě, to je zajímavé těch mariázů, oni prostě neříkají, neprivatizujte, ne, jo, tam je i ta kritika prostě toho státního vlastnictví, to je prostě často vede ke klientelismu, k nedostatečnému prostě, právě mrhání na jedné straně, to je může být právě způsobem korupcí, tím, že prostě i třeba ti úřednice jsou motivováni, nebo že ty služby jsou tam zaměřovány na špatné cíle, jakože že ty cíle těch podniků nebo těch úřadů prostě se zaměřují na domény, které prostě jako tady favorizují určité zájmy spíše než na druhé, takže a je tam snaha nejenom říct, dejte nám tu moc, ale vytvořme právě tu instituci, která dokáže zaujmout, často je to právě komunita, takže jako město, region, stát. Tak, Ilona, jestli chce, nechce zareagovat, Jitka Kolářová. No, já tady nechci tady vyvolávat, takže... Jenom stručně, já vlastně jakoby, jednak teda to téma jakoby těch obecně sdílených, protože já se tady k tomu tématu přicházím z nějakých jako anarchistických pozic a vlastně možná to téma těch sdílených statků je obecně sdílených statků je něco jakoby trochu novýho, tak asi jako nejsem schopná říct, jak to jako tady v této sféře prostě je zpracovaný, ale přijde mi, že tak jak jste o tom mluvil, že jste možná trochu jakoby stotožňoval něco jakoby co je dneska jako veřejný právě jakoby garantovaný státem, nebo to, co prostě stát jakoby nám zajišťuje nám všem a právě tím obecně sdíleným, ale třeba z mýho pohledu jako jsou to dvě různé věci, jsou to prostě nějaký tři typy, jako soukromí vlastnictví právě, nebo soukromá sféra, veřejná sféra a pak ta sféra těch obecně sdílených statků. A z mýho pohledu jako by ten stát do těch jakoby, obecně sdílených statků právě třeba té reprodukce jako neměl zasahovat, ale teď je otázka, jako, jak to zajistit a v tom prostě já jako to odpověď nemám, takže... Já jenom zmíním problém s takzvanou public domain. Jo? To jakoby my to překládáme jako veřejné vlastnictví. A otázka přístupu třeba ke znalostem, ve smyslu ke znalostem jako třeba literárním a dalším. Kdy firmy, dneska máme boom jako elektronický knih a oni zdigitalizují nějak třeba Shakespearea, a v té chvíli říkají, a v té chvíli už to není public domain, už to není teda v podstatě ten veřejně sdílený statek, ale vy nám plaťte za to, že my jsme to zdigitalizovali. A pak je otázka, jestli v knihovnách budou dál dostupné ty knihy a dál bude fungovat ta infrastruktura té dostupnosti těch veřejných
veřejných textů, jak ta dostupnost bude z té oblasti public domain minimálně zajištěna. Jenom jedna poznámka, kdyby si měl vyjistnout z role moderátora, což bych neměl dělat, takže to bude maximálně stručné. A měl bych se na to podívat a vystínout to, co nejjednodušeji. Tak se mi zdá, že v podstatě vlastnictví vůči obecně sdíleným statkům, anebo možná lépe vyjádřeno vůči společnému, radikálně za to je v opozici. A jsou to vlastně dva principy, které stojí proti sobě. Vlastnictví, který se často převádí na sebevlastnictví, ten bude hrát značnou roli v těch reprodukčních pracích, nepochybně, proti tomu společnému, kde vlastně ten význam toho, kdo to vlastní, logicky, je slabší. My jsme tady mluvili o nějakých alternativách, které jsou realizovatelné, to znamená, že i to družstvo nakonec někdo vlastní, nějaká skupina lidí a tak dále. Ale všechno to směřuje k nějakému oslabování toho principu nebo důležitosti toho, kdo to vlastní. Když bych to měl zjednodušeně, ale nemusíte s tím souhlasit. Pokud nechcete reagovat, tak je tady poslední prostor na příspěvky, dotazy. Tady pán se hlásí už předtím. Pane docente Šibrkové, já bych měl paní docente Šibrkové, protože družstevnictví je asi jediná alternativa, jak odejít z této krize. Protože máme asi 800 tisíc zaměstnaní. A já teda nevím, když v Německu třeba v Itálii ve Španělsku, to je vlastně druh kancelářky a ona má bankovní licenci pro Českou republiku. Pracuje na tom trhu už asi 15 let a my tady svoje kancelářky jsme jaksi zlikvidovali. To je jeden problém. A potom k té paní, já si něco měl, jsem starší člověk a pamatuju takovou tu dobu, kdy ten muž dostatečně vydělával a mohl zajistit tu rodinu. To znamená, že těch 10-15 let ty děti byly zajištěny a potom ještě ta žena měla vlastně penzijní výhody a tak dále. To znamená, že ono to fungovalo. Já si myslím, že tam problém, my máme jak mít reprodukci 2-11 dítěte na ženu a máme 1,46 lidí nejráze, protože stát se o tohle to nepostará. A vám ještě bych chtěl říct, prosím vás pěkně, není to zlé. A měl byste se poradit s nějakým retorikem, protože jak si vy určitě píšete krásně, ale ta mluva, to mě trhne. Pán určitě nemyslel retorika, ale retora. Těm družstvům, já si myslím, že ta družstva, kdy my si dokážou být úplnou záchranou, když jsou tak někde prezentována, já moc si nemyslím, že jeden typ nebo jeden krok dokáže úplně ten systém nějakým zásadním způsobem pozměnit. A pro mě ta družstva představují důležitost ze dvou nebo tří důvodů. Ten první z nich je, že vlastně vzniká uvnitř, jako vždycky, že? Uvnitř toho systému nějaká alternativa, jde o to, aby se ta alternativa nechala převálcovat a jako nakonec se nevčlenila jako nějaký prostě pseudoprvek do toho systému. To znamená, aby zároveň ta družstva kooperovala mezi sebou v těch družstevních sítích. To je strašně důležitý, protože jinak skutečně budou pod obrovským tlakem, ale je to prostě nějaký, řekněme, no může to být cizorodý prvek v tom systému, který potom může ulehčit, řekněme, přechod k něčemu kvalitativně jinému. A já je chápu i jako takovou praktickou laboratoř právě těch dovedností, bez kterých se myslím neobejdeme, že usilujeme o nějakou změnu, tak jakoby můžeme o ní debatovat nebo psát, ale musíte mít prostě toho aktéra, ty lidi. A na to potřebujete mít lidi, kteří se umí samoorganizovat, kteří budou ovládat nějaké základní demokratické principy. A to je jedna z těch věcí, které se naučíte v tom družstvu. A naučíte se je tam jaksi v hospodářské, sociální praxi. A není to prostě, je to zkrátka forma i pro lidi, kteří by třeba nešli na takovou akci. Prostě by to třeba připadalo příliš obtížné, nebo příliš lekulářské. No, ale oni se to by učí v tom životě. A to je pro mě strašně potřeba ta emancipační funkce.
kterou podle mě ta družstva mohou plnit. Takže já bych se o nich neslibovala úplně nemožné, ale každopádně ten prostor pro to, aby vytvářeli tyhle ty obrmelitelní ostudky pozitivní deviace, tady je, ale aby předvářeli i vlastně to chování těch zevnitř, jo? Tu emancipaci v praxi. Říkám, je to myslím, že jeden z nástrojů, určitě ne jediný. Jinak ten postoj České národní banky a podobně, to, nevím, jak to komentovat, je to skutečně tristní. Ten finanční sektor, ten finanční pojišťovací, je u nás nejvíce ovládán zahraničními firmami, asi z 98%. To taky samozřejmě jako by něco vypovídá, má to nějakou vazbu potom i na tu českou ekonomiku, že jsme si tyhle struktury nevytvořili. A bohužel je taky potřeba říct, že některé ty takzvané banky se chovají družstevně na svém území, ale nikoliv na cizím území. To bohužel jako je potřeba taky říct, abychom nezůstali jen na půl cesty. Tak, Jakub Hrňáček chce reagovat? Nechce. Já vám slibuju, že se také poradím s rektorikem a Jitka Kolářová. Poradíme do příště. A tady pán se ještě hlásil, tak. Já bych navázal, Jitka je tady zmínila, začala vychází z nějakého pohledu. Já de facto vycházím úplně ze stejného a v té otázce toho společného bych právě z toho anarchistického pohledu dal tu otázku, co my pro tohle můžeme udělat sami tady a teď. To znamená, co můžeme udělat pro to, abychom si vzali zpět to, co nám bylo z toho společného ukradeno a co udělat pro to, aby jsme to společné nějakým způsobem znova generovali a vytvářeli. A tadyhle můžeme postupovat prostě po malých kůčkách, každý sám a v nějaké kooperaci s ostatními. Když uvedu z pár příkladů třeba zrovna z toho anarchistického prostředí, může to být ten squatting, to znamená braní si zpět toho vyvlastněného prostoru pro bydlení, když vidíme, že prostě jsou ty opuštění domy, které nikdo neobývá a tím společným zájemem je, aby lidi měli ten bydlet. To je jedna věc. Potom může to být otázka toho veřejného prostoru. To znamená, ten je okupovaný reklamama a podobnýma věcma. Berme si ho zpět. Už to, že budeme prostě překračovat nějaké omezení, psát nápisy na zdi s nějakým subverzivním podtextem, lepit plakáty a podobně. Jo? Zase je to věc, která je ilegální z pohledu nějakých vyhlášek, ale nebojíme se toho. Další věc je udělat například z těch potravin a z toho jídla zase společnou věc, tady jsme se bavili o nějakých jakoby, historických kořenech, ale už to, že třeba máme své zahrádky, někdo se věnuje tomu, že vybírá popelnice, ale zároveň prostě vznikají nám předmětky a můžeme si je měnit mezi sebou a děláme to. Už poprosím opravdu stručně, že nám se tlačí do obrazovky další program, takže... Příkladů se samozřejmě dalo uvést víc, ale jsou to věci, které jsou jakoby malé a můžeme je dělat všichni. No, na jednu stranu je pěkný o tom realizovat, ale na druhou stranu je potřeba si říct, co pro to každý můžeme udělat. Tak, to je i taková otázka na závěr, takže bych vás poprosil, abyste to spojili s vašimi posledními slovy, pokud tady nějaká chcete ještě sdělit. Tak to vypadá, jako by publikum v druhém panelu, naše panelisty, a panelistu zmohlo. Dobře, tak v tom případě bych chtěl poděkovat na prvním místě vám za vaše příspěvky, za vaše odpovědi, publiku, za otázky, za příspěvky. Tímto tedy končí druhá třetina dnešního klání, druhý panel v rámci konference o Commons. Dovolte mi ještě předtím, než se rozpustíme před dalším programem, připomenout jednak, že bude následovat diskuze o kultuře na internetu,
Zároveň bych vás chtěl pozvat na diskuzi, která se koná 17 hodin z hosty z Gazy o palestinsko-izraelském konfliktu. Pardon, ne 17, ale 19 hodin. Děkuju. A zároveň bych chtěl ještě připomenout, že zítra v 9 hodin před Městským soudem na Praze 2 bude náhodné shromáždění na podporu aktivistů, kteří jsou, kteří čelí soudnímu řízení z toho důvodu, že se stavili na obranu skvotu v Neklanově ulici zhruba před čtvrt rokem. Takže ještě jednou, a za, abych nezapomněl, veliké poděkování hlavnímu organizátorovi akce, bez kterého by to nebylo, on teď dělá, že tady není, že mě neslyší. Děkuji Michalovi Čepelovi za organizaci konference a všem dalším.